Dámy a pánové, první hra teda byla neskutečně rychlá, neskutečně krvavá. A i když třeba jako game timeově, tak vlastně to byla jedna z těch delších her, kterou jsme měli, tak počtem killů a co se týče jakýhokoliv tempa v tom zápase, tak to byla jedna z nejšílenějších her tohohle víkendu a to je teda co říct. Ne, je to tak, jako těžký nestíhačky na Reftu, hlavně jak asi pro diváky, trochu i pro nás, hlavně pro Fnatic, protože jestli někdo musí zapracovat na tom, aby stíhal to tempo a tu vraženou rychlost, kterou hrají G2, tak jsou to právě Fnatic, protože ať už jo, v draftu by šlo udělat nějaký drobný adaptace, ale nemyslím si, že tady jako byl nějaký velký problém v tom draftu, nebo něco podobného, ty matchupy zvládl uhrávat, že jo, to tady se rozhodovalo opravdu v těch konkrétních situacích. A tentokrát prorazujeme strany, takže přece v tom draftu ty obměny budou. Fnatic si berou stranu modrou, on co prohráme, tak mají volbu strany. A banují rovnou Kalistu a Dravena, Vasilný a smrtící lineup picky pro Hanse, společně ještě s LeBlanc. Zatímco G2 ti třeba nenechají projít RL. Co na ten Azir? Na druhou stranu Tristana a Ivan jsou ven. Je tam Maokai. Azir zůstává, Maokai, Azir. Pick, Seju, Renekton. A i do té botlane, že jo, třeba nějaká Zaya, ta může mít tak vysokou prioritu pro Noha, protože tam mu včera šla. No já se bojím, že to musí být Maokai, protože Yike, i když je by far jeden z nejlepších carry junglerů v Evropě, možná nejlepší, tak je i nejlepší Maokai hráč. Ale co nám prochází, tak je taky ta Thalia. A to víme, že pro Fnatic je možná opravdu ten nejsilnější champion, který ho můžou mít a hlavně je to obrovský flex pick, protože jak Humanoid, tak Razork na Thalii vypadaly neskutečně. Já dávám toho Nocturna jako vykřičník, kdyby ta Thalia skončila v jungli, protože je to něco, co myslím, s čím G2 klidně můžou přijít, kdyby takhle hrál na ten counter matchup. Pořád samozřejmě můžeš brát velký power pick, jako je ten Maokai, a nějak si to nekomplikovat, takže G2 opravdu dneska hrajou standard a když nemusí Maokai něco vymýšlet, tak zbytečně něco nevymýšlí a Jajk je fantastický na tom picku. Už od začátku, co ho hrál, tak to vypadalo výborně, pak Maokai byl několikrát banovaný, ale tady prostě máš aspoň čampu, který musíš řešit, takže nějaký z těch power picků projde, jo. Jajka jsem potkal v svojoku, když mám Mastery a jenom mě potál a po druhé taky málem, ale to může tál dost, ale Jajk trénoval Mastery v solo queue actually, takže já docela mu to klikalo, takže to byla jako celá sranda, ale třeba to dneska ještě uvidíme, kdo ví, ale zatím G2 nemusí vytahovat žádný jesa v rukávu. Maokai, Jayce, velká klasička, něco třeba čím byli hodně signature Fnatic na druhé straně, ale teďka tahle dvojice šampionů jde pro G2. Je tam pořád třeba ten Lucian, o kterém bychom se mohli bavit v nějakém kontextu do Jayce matchupu. Nám to prvně vytáhl Silk z naší ligy, týmu Brut proti Esubě. Potom se to viděli od Freskovyho a myslím si, že je to champion, který, nechci říct, že je úplně nejsilnější, není to úplně ta Tristana, ale když už budeš hledat AD midlanera, který je druhým marksmanem, tak Lucian by se klidně nabízet mohl, ale Mára dneska cítí spíš tu Syndru. Fnatic mají pořád tři obrovský komforty, Thalia zamíří do jungle a Wunder je znovu na Renskovi. Jo, využít to už na pořád to není nejjednodušší. A myslím si, že ta Syndra je něco, co očivně Mára má natrénovaný, něco s čím si věří, takže asi tady tyhle další AD, nebo tady vole víc specifickou jedním, a třeba později ještě v té sérii, když by Fnatic, když by nezafungovala Maroe dvakrát a Syndra, tak něco novýho, Broken Blade na Olafovi, no tak tohle šampion, na kterým Broken Blade umí, má na něm několik highlightů, veliký vykřičník směrem do top lane, protože Olaf často pikován do Renektona, ten matchup není úplně jednoduchý, ale myslím si, že Olaf hráči je poměrně rádi, do toho Renska hrají, no a Broken Blade si zahraje pick, který vydáme momentálně výhradně jenom od Adama tady velís. Hlavně víme, že i v tom kontextu s Adamem, tak Wunder nemá rád Olaf hráče na to play. O tom už jsme se bavili hlavně v té sérii proti týmu BDS. Já jsem docela čekal, kdy Broken Blade spíš půjde do toho, hele, my hrajeme dobře, vyhráváme ty matchupy, tak proč bych i já nemohl mít matchup, ve kterém zničím Wundra a vlastně budeme mít Gurtleet na všech pěti linkách. Pro nás není úplně důležitý tady defaultovat do toho tanka, my umíme hrát s tím tempem, s tím tlakem a proto kolikrát Broken Blade chodil i do Kleda, do Renektona, to byl ten jeho nejčastější counter matchup a když tady bíbíme Olafa, tak nezbývá nic jiného, než mu věřit a když se podíváme na ten team comp týmu Fnatic, tak Thalia a Syndra, to jako nejsou úplně šťastný, když na ně běží Olaf s Ragnarokem. To vůbec, jako to je dobrý point, protože to jsou té velice squishy mid jungle dvojice, která se právě brání tím CC, co mají. Pro Thalia je to její Ečko proti dashům, je to seismic shaft,
že jo, aby prostě odhodila toho čampa, který na ní nabíjá. Pro Syndru je to Scattered Weak, což je skvělý pilující nástroj. No a najednou tyhle spely prostě nebudou fungovat na to Olafa. A nejlepší, co ty můžeš mít, je Flash, aby ses ubránil před jako rozzuřeným Broken Bladem, který tě tam bude vybíhat a bude tě chtít rozsekat na malinkatý kousíčky. A i v rámci toho poškození to nebude jednoduchý, takže na to Olafa ty Fnatic musí dávat pozor. Jo. Ideálně ho vyřešit už během lane phase, jo? Protože tohle je velice volatelní meča. A za Arkan. Což automaticky bude hodně lákat junglery. Směrem do té top lane, aby našli ty genky. Zaya prošla. A myslím si, že Fnatic nebudou moc váhat a tu Zayu loknou, protože Zaya sedí do toho, co G2 hrají poměrně dobře. Je tam nějaký outrange od Jace, od Kaizy, třeba s Poukem, ale k tomu Trimble, Rakan, jo, to by se mně hodně líbilo tady pro Fnatic. Tam je hromada supportů v banu, jak Alistar, Nautilus, Brom, tak Rell. A to je asi ta největší priorita. Potom z těch engageů bychom se mohli bavit třeba o nějaké Leoně, ale to už pro nás bývá spíš support, který ho odsuzujeme na druhou kolej, než primárně. Na tu první, Trimby si tady pohrává s tím Bardem, ale já očekávám fakt Rakana. Minulýho draftu, si myslím. Jenom, protože Bard Lock-in by byl šílený. Ale co Rakan bude hledat Miki? Protože těch Rakan odpovědí, který ti dají CC, jo, jasně. Jak to platí Mad Lions? No jasný. A je to Lissandra. Pro Mikyho, tohle už nám ukázal jednou, takže není se čemu divit. A jo, G2 nám začali trochu vařit. Je to Olaf na top lane, jinak velmi slušná poukující trojce. Maokai, Jace a Kai'Sa a MVP celého LEC, Summer Splitu, Miki. Když už někdo teda asi vařit může, tak bychom se koukali právě po supportový cheat. Jo, a už jsme tohle i dostali, Miki na Lissandře. Na mě pomůže Broken Blade, že? Protože Olaf, který diveuje sám, tak je nebezpečný, ale ne tak moc, jako když Lissandra všechny pro něj zastunuje a on bude mít prostor to mlátit do těch cílů a nemusí se ani moc snažit, aby všechny doběhl. Takže tak si myslím, že to bude fungovat dobře. G2 už nám to ukázal v kombinaci s Kalistou, ale jde vidět, že to ani není kvůli tomu, nebo že G2 nehrál tu Lissandru specificky třeba s tou Kalistou, ale je to odpověď. Do Rakana Lissandra může hrozně jednoduše a spolehlivě blokovat tu Grand Entrance nebo i zrušit, si Marinko Frost, tam je to v podstatě, tam to nemůžeš pokazit. Tam to vždycky. Kolik nás takhle plazmy s Lissandrou? Kolik ti Lissandra pomůže na tu Kai'Sa plazmu, že jo? Protože Nautilus je úplně tím nejtradičnější. Hard CC jsou tam jenom dvě, že jo? Takže by to měly být jenom dva staky. Jo, dva staky, takže to se, okay, to se počítá. Jinak my teďka neslyšíme audio, takže to je jenom malá zpráva do produkce, jestli je to chyba v clean feedu. Takže takhle to jenom posílám, ale my teďka máme tady takový hrobový ticho úplně. Takže nemusíme se vyjíbat hudebnímu intru a můžeme jít aspoň rovnou na to. Jdeme se podívat, jestli Fnatic se zvládnou vrátit zpátky do té série a budou vypadat v druhé mapě lépe, anebo jestli G2 nám ukážou, že jejich tempo je v skutku vražedné a půjdou si pro matchpoint ve finále LEC. Je potřeba, aby to Fnatic zvládli už hlavně v té early game. Máš Renska, doplněnýho o Thaliu, to byla ta druhá vlastně varianta a lepší varianta Krenekton Nidalee, kterou jsme měli hodně v minulosti, než se stáli, nebo než Thalia vlastně přišla do lolka a tam se stáli i jungler, nejenom midlaner. Potom máš tu Syndru, tam víme, že Mara ten matchup zvládne, ale důležitá je tady hlavně i ta botlenka. Zaya Rakan je kill lane, je to obrovský komfort jak pro Noaha, tak i Trimbyho. A ta botlenka ti tady prostě musí vyjít, protože už ti nevyšel ten komfort v podobě Aphelia. A tady i ten scaling pro G2 je hrozivý. Máš Olafa do relativně celého squishy týmu, máš tam Kai'Su, máš tam hromadu toho pouku, máš Jace, máš Maokai'a a Fnatic potřebují hrát i dobrou early game. Je to tak, level 1, šíní Vard, Sweeper Start pro Mekyho, opět Aftershock, ten hráli minule na tomu Lissandra. Support picku. Ještě Caps takhle bude zvonit Humanoida. Level jednička. Tady mohla jít pro Fnatic a Hanse vyhýbá tomu Grand Entrance, který mi musí flashovat ven. Tu tady budou pokračovat. Fnatic by to měli zvládnout, který mi zaběhne, ale ta ztráta životu je velká. Tohle měly být Fnatic, kteří chcou hrát ten level 1 fight, ten all-in scénář se Zayou a Rakanem. V tom je tahle duo botlinka vždycky skvělá. A takhle to nepůjde. Wunder chytře začal s Ečkem, to se mně hodně líbí do tohohle matchupu, aby zůstával safe. A mohl přesně takhle dešnout ven. Sice ztratil hodně životu, ale Brock Mlade zase investoval nějakou manu a už začíná hodně pushovat, takže Wunder by měl být relativně v bezpečí. Hlavně i Broken Blade to nějaký ty životy stálo, potankoval docela dost z té samotné vlny. Jasně, Olaf si to dokáže dohýlovat, ale jak jsi zmínil pro Wundra, je teď důležitý zůstat safe.
No, tohle je hodně nepříjemný. Už i jenom tou ztrátou fleše tak trošku odevzdáváš tempo a prioritu z botlane. Dobrý poke od Noaha proti Mekimu, ale tady je ten rychlejší level 2, no a musí pálit svůj klec a tohle Fnatic zase vůbec nečtou. Jo, tohle si jako měl číst, jo. Ten level 1 to byl skvělý play od Hanse, který se vyhl tomu dvojitému Včku úplně na milimetry, ale tentokrát level 2 od Lissandry, ta tě se vždycky na tebe dostane s tím Včkem, to má obrovský range. Razork sedí na Vardě teďka. OK, dobrý. Už si všiml. To bylo zvláštní. Asi ne na schvál. Tady si myslím, že zatím byla nějaká geniální myšlenka, ale prostě občas si té Vardy nevšimneš. Razork teďka půjde vidět na další Vardě. Jak má Smite, stejně taky Razork, ale Razork nejprve jde na své vlky. Tím pádem o to blůčko už projde. To nebude stíhat. Jak tady s úspěšným invadem rovnou se může zapojit i do spodní strany jungle, kde celou svoji botside má. No, no problém je, že taky můžeš zapojit Broken Blade a svého top lanera, jak instantně flashuje a BB to má za first blood. Fantastický invade, skvělý čtení hry a jak s Broken Bladem znovu ukazují famózní jungle top synergii. Jo, je to síla toho Olafa. Broken Blade měl půjč ze začátku a když neohrozil Wundra, tak pořád Olaf, který ti takhle číhá ve tvé džungli, tak je velikánskou hrozbou. G2 do toho investoval jenom jajku Flash, ani Broken Blade nemusel použít své summoner spely, což si myslím, že je taky obrovská výhra. Broken Blade se vrátí z pickaxe, trade na botu, hodně vyrocený, trade to ještě otáčí Flash od Hanse. Hans je prvním, kdo usmrtí svého soupeře, no a má trochu víc many než Hans, nemá tady ale úplně tu vlnu a má hlavně svůj Flash z tohohle. Nakonec tedy obě botlenky vyjdou even a to bych řekl, že ještě pro Fnatic v pohodě. Vypadalo to trochu víc děsivý. Razork ještě bych chtěl opětovat ten invade do nepřátelské botside, ale nemyslím si, že bude mít tu možnost. Leda, že by se dostal na Hanse, ale ta vlna je v pohodlné pozici, kdy Hans je noat, tak nemůžou nechat. A když by tohle měl být pořád lehký sloup už do Fnatic, tak to bude opravdu pomaličký a těch minutů tam moc nevymění. Broken Blade zapne svůj ghost. A má to redko. A Wundra chunkne na hodně málo životu, nebo třeba i kill. Je to spálený flash, tohle se Broken Bladeovi podařilo. Wunder bez teleportu, takže když půjde back, tak toho ztratí poměrně dost. Ten red buff je hodně nepříjemný pro Wundra. Řekl bych, že v tuhle chvíli odvedl to redko, odvedl docela dost práce v té 1v1 Broken Blade. Už má zase většinu svých životů zpátky. Mimochodem k těm zvukům ze hry, tak máme info, že by to nemělo fungovat v tuhle chvíli vůbec nikomu. Takže jenom klidně v chatu, koukám, že jste tam něco psali, tak kdybyste čeknuli, jestli to jede na oficiálním streamu, tak to by mohlo být jediný info, ale chyba není na naší straně. Jo, je to tak, prostě máte svůj zvuky, chyba nebudou, nemůžeme za to, ale ve zkratce. No tak to mají dobrý, že jo? Je to tady s námi, chvilku budete muset přežít trochu tiší atmosféře, ale pak věřím, že zase se podaří zvuky v tom zdroji, který přebíráme, nakopnout. Další vysílání. Razork jako poblíž své botlane chtěl možná čekat na nějakou přehnanou agresi od Mikyho nebo Hanse, ale to se nestane. Nakupnul Nunquiver pro Noaha, takže když ta 2-2 začala docela komplikovaně pro Fnatic, tak se z toho jako dostali poměrně dobře. Humanoid by rovněž měl brzo dávat, reset zpátky na linku je úplně bez many a bude tam na něho pak 100% čekat Lost Chapter, nějaký dost fajn nákup, ale i Caps bude opětovat teleport Durant Shield start. Takže respekt na ten pouk od Syndry, ale zatím Caps nemusel použít Potion ani ty dvě sušenky, který dostal. Takže ten tlak zatím nebyl nějak velký od Humanoida a celkově farmíme lehce prospěch G2 a hlavně ten kill navrch. Znamená, že G2 vedou 1000 goldů. No a teď si dojdou i pro Drakea. Razork není nikde v dohlednu úplně na druhé straně mapy. By mělo znamenat jednoduchý zisk objektivu pro G2. Jsem rád, že jsme dostali trošku klidnější early game, i když G2 už udělali spoustu věcí. Aspoň máme trochu víc prostoru se pobavit o tom, co se na té mapě děje. Ale zase, když vemu v potaz to, že G2 zatím udělali spoustu fantastických věcí, mají draka, mají to skvěle rozehraný, mají tlak na každé lince, tak bych řekl, že tohle je pro Fnatic mnohem příjemnější než v té první hře, protože padly jenom 3 killy za 7 minut a i když se třeba tolik nedaří, tak máš čas vydechnout v té hře. Trochu se rozhodnout, co sám chceš dělat a zatím to není tak šílený jako v té předchozí hře, ale potřeba, aby Fnatic začali něco hledat, protože už jsme se bavili i o tom scalingu a není to tak, že by Fnatic v pozdějších fázích Zaya, Syndra, Thalia pořád udělají dost
ale bojím se toho Pouku na druhé straně, bojím se toho Olafa, který už začíná utíkat v tuhle chvíli a zrovna Syndra a zrovna Razor k Natálii se mu potom nebudou mít jak bránit. Takže jo, je to možná trochu příjemnější pro Fnatic, ale Fnatic by nutně potřebovali něco najít taky. A máme zvuky, můžeme se radovat, dobrý, přežili jste to máme s náma společně. Ale teďka už to máme plné. Parádě, člověk si uvědomí vlastně, jak jako důležitý jsou zvuky k tomu, aby se navigoval v League of Legends, že jo? Jako komentátor i jako hráč. Protože já třeba nechápu, jak někteří hráči dokážou hrát bez zvuku. Že? Já ale hraju bez zvuku, že jo? Já jsem si toho ani nevšiml, že tam ty zvuky nemáme. Jo, tak to je hrozný. To je hrozný, jako. Nebo teď už tolik ne, ale jsiš, já mám to hodně slumený. No, ale Wunder teď bude čelit dalšímu problému. Rukumbej v těch tradech je o něco lepší, Trimby, ano, a se vytahují, ale je tady připravený Jajk i s levelem 6, Mickey bere první kill, tyhle kořeny Noah netrefí, ale Mickey může pokračovat dál, už tam není cooldown na to, aby Noah byl úplně zastaven, ale ztratí další životy, ztratí něco málo z toho saplingu a Jajk pomáhá své botlane zapušovat. Když se sem blíží i Caps, Razork musí defenzivně použít svou Weaver's Ball, dobrý seismic shot. No a tam ještě hráče, může hledat Blackcaller. No, jak instantně flashuje, tady je Killer Sinsync od Hanse sami a když už jsme říkali, že to tempo od G2 možná není vražedný, tak odběde 8. minuta a G2 hned dělají play do botlane. Caps vyzývá Humanoida na 1v1 a Mára může být ještě rád, že tam Caps nenašel jeden auták tak navíc, protože 66 životů, to bylo číslo, se kterými Mára utíká pod svoji věž. Ale najednou G2 zase uskakují a je to přes 2500. No, Trimby aspoň hezky pokroje Máru, aby mohl zapušovat tu vlnu. No a Fnatic měl sice svého junglera blízko, ale Jajk, ten byl hnedka ready na tu odpověď. Trimby, jakmile se přiblížil k tomu Gary, tak jenom CC, Loku, Maoka a Alessandra dohromady. To si Rakan moc nezahraje. A pak i když Azork musel utít se svou ultimátkou, našel pěkný seismic shot na odpověď, tak tady si úplně podcenil to, že Jajk vlastně s Mikem můžou takhle jít in, naflešovat a sebrat si ty dva killy, takže tahle situace se opravdu vůbec nepodařila. Pro Fnatic G2 vedou 5-1 a když early game byla trochu pomalejší, teďka už dostáváme zase tu trochu víc krvavou hru, ale bohužel pro ty z vás, co fandí našim českým zástupcům, tak je to jasně v prospěch G2, to skoro 3000 goldů, je tam i Drake navrch a Herald, ten si myslím, že už každou chvíli měl jít pro G2, se hýbají kolem toho prostoru, stačí jenom počkat, až Brook přijde z báze, jak už tady položí nějakou tu vizi a pomalu, ale jistě budeš moc ten objektiv začít. Je teď hrozně těžký vlastně cokoliv dělat, jakákoliv rotace, ve které se zapojí Mickey i Trimby, tak je hrozně nevýhodná pro Noaha. Tam je to vlastně Nunkiver, nějaký ten crit k dobru proti dokončenému statiku. Tady Noah úplně nemůže ani lejnit, to je 1v1. Se má zatím výborná hra, 3-0-1. A i ten counterpick pro Mickeyho, funguje výborně, je to Lissandra, je to něco, co si málo kdo dovolí picknout. Vlastně neznám úplně, kolik supportu z celého světa, kdo by si fakt jako pravidelně chtěli hrát Lissandru do Rakan matchupu, ale tady to funguje a je to výborně využitý last pick ze strany G2. A bohužel Fnatic se zatím o tu botlinku úplně opřít nemůžou, no a bere alespoň jeden plát, snižuje trochu tu výhodu, ale G2 už půjdou lovit. No a má jenom Featherstorm, ale ta by mu na chvíli mohla stačit. Používá ji v tuhle chvíli. Mickey nakonec tu ultimátku vyklikne. Hansama přiskočí se svojí ultimátkou. No a padne k zemi. A Caps, Jajk a Mickey můžou pokračovat dál. Tady je ta zlatá socha, kterou sice Trimby ho nenajde, ale G2 se koukají po něčem šťavnatějším. A to je Razork. Jo, Trimby teď pod svojí věží ještě zkouší přežít, je tam Hans, přichází dokonce teleport od Wundra. Wunder by mohl získat něco málo nazpět. První kill padá pro Fnatic, Jajk je taktéž v problémech, ale má tady Hanse sámo a z tohohle Wunder nemá co vyklikat. Hans si flashne a odnáší si znovu double kill. Caps pokračuje dál, 20 na killy a G2, OK, to tempo našli znovu. A Broken Blade celou dobu pushuje top lane. Se sáně zvrtlo. To je velká bouráčka pro Fnatic na botlane. O tom žádná. G2 opět se podali Fnatic na stříbrným podnose. Mickey, který jde přes tu obrovskou zeď. To je další věc, kterou musíš respektovat u Lissandry, protože pravdu Mickey může hledat úhly, ze kterých překvapí. No a by to bohužel pro Fnatic opět jejich marksman, který se stane obětí. Tady je tohle faktoru překvapení. A Caps, který tam rozsekal oba hráče. Mára přichází do té botlane později, ale on už nezvládne spasit
To, že Fnatic byly tady pochytáni jeden po druhým, teleport od Wundra, vypadalo sice sympaticky a podařilo se ti sice zabít Mikyho a to je s flashem a to je všechno, tohle Mikyho vůbec trápit nebude a naopak díky tomu mohl Hans pokračovat a dorazit low HP Wundra. I Trimbyho Caps ještě skvěle uhrál tu 1v1 proti českému midlanerovi a tuhle hru si Fnatic zatím ani trošku neškrtli. Brokenblade to ještě vybíhá, ví, že Wundr nemá svou ultimátku, jedna sekera, druhá solo bolo na top lane. No a tahle hra se začíná absolutně mimika kontrole pro Fnatic, pokračujeme i u Drakea. No, řídí se sem kořeny, no a musí už zpátky do bezpečí, Featherstorm tam pořád není, platit životem bude prozatím jenom Razor, ale no a streamem nemají úplně lehký úkol. Mikey vyklikne svoji stopbočku, když Unleash Power úplně najít nemůže, a když Mára trefí Scatter the Weak na dva hráče, tak Hansama je se svojí ultimátkou připraven vyčistit další skirmish, vzít si další double kill a vzít si další obrovskou goldovou výhodu, tuhle chvíli přes 7 500, no a ještě musí dát Featherstorm na to, aby se vyhnul Vojcíkru. Mikey bude pokračovat dál Mikey a G2 tuhle chvíli vědí, že tahle hra, tahle série a Montpellier zatím patří jim. Chudák Noah tohle si nezasloužil, Mikey za to nakonec zaplatí svým životem, ale myslím si, že tohle už je taková mental warfare ze strany Mikyho, protože tady jenom dorazil Noah, že? Aby ho naštval, aby ho ještě víc rozhodil, to je prostě na tu psychiku. Takže 9. kill pro Hanse, 9-0-1, to je nesmyslná skoro. Tady prostě sledujeme jenom solo queue, kdy G2 předvání naprosto demolici, Cap symbolicky odhodil Noah přes tu zeď, aby ho dostal z toho fightu, Razork izolovaný v pitu a G2 si teďka opravdu jenom hrajou s Fnatic. To momentálně pouze potravou pro svoje oponenty. Tohle je neskutečná jízda od G2 a Fnatic nemají jak vůbec odpovědět neskutečný tempo, který G2 nasadili i do té druhé hry. Jo, jak říkám, Mikey prostě hraje už tu mentální válku s Noahem a i ta frustrace se podepisuje na trendy. Já se nedivím, ale tohle je gameplay, který opravdu Evropě nikdo nehraje. Je to gameplay, kvůli kterému se v minulosti proti G2 hodně cancelovali skrimy, protože vlastně buď to bylo 20-0, 0-20 a málo kdo se z toho dokázal něco poučit. A pro Fnatic tohle musí být obrovská frustrace. Oni se dvě hry po sobě v 15. minutě potýkají s obrovským gold leadem a vlastně nemůžeš v té hře vůbec nic dělat. Co tady Fnatic myslel, Brokenblade tam nemá nikoho a vzhledem k tomu, že byl proti třem hráčům, ty už neumáš. Dva by ještě zvládl. Na tu Syndru si už Brokenblade netroufl. Víš co, mohl by si tam dát nějaký ally play, ale Brokenblade neriskuje. Mikey možná příliš daleko ten root, ale nedostane, ty pírka nechytají. Mikey to chtěl ještě otočit se svým Ring of Frost. On tady má jajka. Má tady jajka, Fnatic se musí stáhnout, nemají tady Razorka. Tohle je potřeba respektovat. No a Brokenblade to dál a dál zkouší. Mikey face checkuje, dostává ale dobrý CC lock. No, Mikey ještě popne svoji ultimátku, Jajk je poblíž a má své kořeny. Mikey by mohl zaplatit svým životem a Humanoid má tedy jeden kill pro sebe. Stojí to život jenom Trimbyho. Teleport použitej od Wundra. To Brokenblade zatím úplně netrápí. Bacha na tu tier 2, tam hned rotuje noha Humanoid a Wundr teď jenom pálí svůj teleport. Je to tak, tohle opět nevyšlo pro Fnatic. Tahle hra se opravdu momentálně odehrává podle pravidel G2 eSports. A že to pro Fnatic není vůbec, ale vůbec hezký. G2 ještě pokračují s pushem na tu tier 2. No, musí být opatrný nakonec. Je to TP flank od Humanoida. Fnatic to zabít Caps, ale jak to kryje? To by mohlo být. G2 jsou tady jenom ve dvou. Caps flashuje hned na začátku. Dobrý Scatter the Weak. Caps je tady chycen. Humanoid by to měl být schopný se zbytkem svého týmu usmrtit. A shutdown jde pro Máru brázdu. Je to jeden kill za cenu teleportu, ale tady musíme říct pro Fnatic aspoň něco. Jo, jako malá cena útěchy, možná takhle jako mentálně, psychicky, a přijdeš o top tier 2, přijdeš o mid tier 2. A to ono, když na první pohled jsme si mohli říct, že Caps a Jajk byli tady moc greedy, pushovali pro tier 2, když na neměli svoje spoluhráče, no tak ono, klidně můžeš greedit pro tier 2 na botlane ve dvou, pokud další dvě linky, nebo tvoji další dva lingři na mapě taky pushují ty tier 2, protože pak si se ztratíš jednoho hráče na botu a sebereš ono dvě, že tedy by zrušený dash, Hansi tam dešne. Legendary zářez pro Marksmana G2. Jo, jo, no to a Rodak Hans, ten si tuhle hru musí užívat ve velký parádě. Pokud se nepletu, tak G2 nám ještě v sérii z Mad Lions ukázali Dancing Heralda.
nebo teď jo, někdy jo, byl tam. Nějaká ta jejich poslední série. No a já už jsem si říkal, jo, tak G2 teď půjdou do báze, předou toho k Baronovi, zbývá jim tam půlka životů z tier 2, to většinou bude s prvním Barglem. Jenomže to jsou ještě dobrý 3 minuty, než se k tomuhle vůbec dostaneme. A znovu, Hansi na 3 itemech. Liandris dokončená, teď se ani nemusíme bavit o tom, jestli je tady lepší AP, AD Kai'Sa nebo jakákoliv Kai'Sa. Jakákoliv Kai'Sa se 3 itemama, zatímco Noah má jeden item. Tak kdyby možná měla Warmog a full tank itemy, tak je víc useful. Protože Hans má fakt fantastickou hru. Mm-hmm. No, nejlíp se to daří držet asi humanoidovi. Je razorkově, co se týká těch goldů, ale G2 dominují hlavně na té botline. To byl ten specifický counter matchup a když Zahraka na papíře vypadal moc fajn, že si Fnatic získali tohle šampiony, velice konecký humanoid. Nájena na botline, no tak z tohle se Mára nevzpamatuje. Až za 35 vteřin bude zpátky naživu. G2 s dalším skvělým odkytem vedou o 11 000 goldů v 18. minutě. To je něco absolutně šílenýho a něco nevídanýho ve finále LEC, ve vyvrcholení nejvyšší evropské soutěže. Tak G2 opravdu vypadají tým v té druhé mapě jako z jiné ligy. Yep. Jo, připomínáme tu opravdu slavnou G2 éru. Ten super tým, kde opravdu i ty evropské finále většinou končily 3-0. Ty opravdu G2 neměli úplně konkurenci. A jasně, my tady můžeme to brát z té jedné strany, že je možná trochu škoda, že naši čeští kluci si tady úplně moc nezaklikají, Razor to zkouší. Net je tam ale odpověď. Od G2 eSports, 2 rychlý killy, poslední tier 2. Ale zase, můžeme to brát i z té pozitivní stránky, protože Fnatic ušli obrovský kus cesty a přesně tohle jsou G2 eSports, který já chci mít na světovém šampionátu. Jo, je to tak, G2 zatím performují tak, jako bychom mohli očekávat, možná ještě o něco lépe, protože tahle druhá hra to je něco neskutečného. Mickey chytáno a Halen Sunny Clans. Mikko, to stojí život, tady to možná G2 trochu přepískli, Trimby bude odpovídat s Charmem. Jo, Kez by mohl padnout, ale co to poškození, toho tam není moc, Broken Blade běží pod další věž, kde nahání humanoida i Trimbyho. Kez bez životu nakonec zvládá utíct, ještě to otočí do té inhibitorové věže a Fnatic. Můžou být rádi, že jim ještě něco v té bázi vydrželo. Wunder už je na top lane, sebral jednu věž a tier 2 padne pro něho taktéž. Nějaký comeback goldy pro Fnatic tady budou. Problém je, že pořád je to 10 litrů, pořád nemáš 3 draky, nemáš svoji bázi a G2 už jsou skoro na 3 itemech. Jo, tahle věž ti přišetla celkem 1400 goldů, což je jako slušná výplata za ten dlouhý push, který prováděl na topu Wunder. Ale jako G2 se můžou usmát a říct jenom, tak roztomilý hoši, jako. Sebrali zase naši tier 2, no, tak my jsme vám málem jako vypušovali bázi, protože kdyby Fnatic nezvládl ten fight ve své vlastní bázi, no tak tam může být, to může být klidně game over, že? Právě. To může být klidně konec 3-4 killy a na to G2 měli šanci, takže trochu riskantní play, ale G2 to vůbec nevadí, Herald vyvolaný, takže Herald tam asi nezatančí na konci hry, takže o tohle přijdeme, ale zatím to vypadá, takže G2 by nemohli mít lépe nakročeno k tomu, aby získali match point Montpellier. Je poukuje, to je ono, ať budou lítat ty silný Voidseekry od 3 itemové Kai'Sy s Liandris. Je od toho 2,5 itemového Jace, ještě tam není mu Ramana. Cap šel defensivně, tým match of night, což není úplně typický pro Jace hráče, ale líbí se mě to, protože to je ono, ty už jsi dost nafíděnej, s tím tak nemusíš stavit jako jenom damage. Cap tam dal match of night a ví, že jo, teďka třeba Rakan nemůže úplně chytit na engage, nebo nějaký flash stun od Renska taky jen tak nepůjde. Právě vlastně Fnatic nemají úplně v tuhle chvíli moc možností cokoliv dělat. První Voidseeker trefuje Trimbyho, Trimby hned i po tom Shock Blastu může zamířit do báze, to je další Voidseeker, ta plazma je nastakovaná. Tady kdyby Hans poslal ultimátku, tak je pod Trimbym, ale dostal by se do nebezpečné pozice a spokojí se jenom s tím, že Rakan nebude pro nějaký moment k dispozici. G2 už se totiž koukají po té Baron powerplay. Ne, Fnatic to pouští, Fnatic nemůžou. Musíš možná ubránit toho Heralda na botu, ale tady už asi i kluci z Fnatic vědí, že budou muset zkusit to, co jsme v aréně ve Francii už málem dvakrát viděli. A dvakrát jsme měli 2-0 od jednoho týmu, obrovský stompy a vždycky jsme šli do páté hry. Fnatic odehráli 15-15 zápasů v tom super playoffs. A teď musí prostě věřit, že je to hratelný, že můžeš vyhrát ty 3 hry v řadě. Že G2 ti zasadili obrovskou ránu. Jo,
říct zase obrovskou ránu. A i možná strach do fanoušku týmu Fnatic, protože tohle to byl fantastický G2, kteří ani trochu nepoleveli. A ve finále zatím potvrzují ta očekávání, kterou měla většina komunity analytiku, že G2 jsou tou evropskou jedničkou. Zatím to tak vypadá, jestli je to podle scénáře, no tak Fnatic to můžou zkusit dotáhnout do té páté hry, ale víme, že v téhle hře to už jen tak nepůjde. Pouklítá zleva, zprava, Vojcí Kryl, Hance, Chokeblasty od Kepse, kořeny se valí, což minimálně zažene Fnatic, G2 možná i půjdou do dive. Trimby je chycen, Mickey bude pokračovat dál, Broken Blade už popuje Ragnarok, a sice to nejspíš nebude konec světa, ale konec téhle tý rejničky rozhodně je. Broken Blade byl příliš hluboko a Humanoid se svojí Unleash Power dokázal tradenout jeden kill naspět. Problém jsou teď ty dva otevřený inhibitory, Mara clearuje vlnu na midlane, aby ty inhibitory nemuseli nebo nemohli padnout rovnou 3. G2 otvírají top lane, ale musí se stáhnout. Je to tak, akorát jsme hodně vrzové hře, takže takový dive není snadný. Brokulej tam potankoval hodně poškození. Fnatic aspoň s něčím pracují. Vás kombo smrtící. Kdyby tam byl ten Voidseeker, tak je pomárový. No, no, to by 100% dorazilo. I tím mimozemšťani, co tam pokládá Jajk, tak ten Maoka je taky jde poznat na tom poškození. Na tom pouku, no, G2 splněno, na tomhle puši, dostaneme ještě replay. Tahle situace, kdy Jajk teda ze strany zase klasický Maokai play, vyhodí ty kořeny, by mohl lépe chytat hráče. Fnatic, Broken Blade to pak může běhnout, zaviděli ještě se Trimbio, ale hodně to redditu tam padlo nejprve na Jajka, pak něco chytil i Hans. A tady šel Broken Blade možná trochu zbytečně daleko, když ten dive byl clean. Tak kdyby Broken Blade hrál trochu víc s Kepsem, nemusel on sám hitovat tu věž už by dorazil Caps, tak by to bylo fajn. Caps se potká s Trimbim, tohle bude docela štípat. No, Trimby musí vzít nohy na ramena, Mickey je znovu připraven a používá svoji ultimátku. Razork se ani na vteřinu nemohl pohnout, co na vteřinu, ani na desetinu vteřiny. Humanoid dostane jeden Shock Blast, vybíhnutý od Broken Blade a hra je u konce. G2 eSports tady jasně demonstrují, co znamená někoho umlátit peněženkou. Ten Gold Lead je prostě příliš moc a G2 selekce fightu, jejich samotný hraní, to je clean a je na to radost koukat. G2 eSports si po 25 minutách znovu s obrovskou demolicí na kily berou matchpoint a vedou 2-0 a jsou jednu hru od toho, aby byli seedem 1 z evropské LEC. No, tak klobouček dolů G2 za tuhle hru, protože tohle byl opravdický speedrun v sezónním finále LEC. Tu krásnou trofej, která tam čeká. Teďka spíš na G2. Jak to tak vypadá? Wunder, ještě zlatej. No ale nevím, jestli to bude zlatý kluk po dnešním finále, že G2 zatím balí kupředu, midlane, padne, Wunder minus na botu, skoro triple inhibitor, který tady získávají G2 v bázi Fnatic, tohle už jsou jenom dozvuky té druhé mapy a Fnatic, i když bojují, snaží se ještě, nebudou samozřejmě třeba potrestat nějakou chybu G2, tak moc dobře víme, jak by ta hra měla skončit. Tady i 2-3 perfektní fighty pro Fnatic možná nezmění vůbec nic. Mickey už otvírá celou situaci, no a znovu s polovinou životu musí utíkat do báze, ale tady už je G2 hráčů prostě přes příliš. Možná vyčistit killy, zahrát to na KDA, to úplně nefunguje a Jajk s Broken Bladem zjišťují, že radši ten Nexus přeci jen na závěr vezmou. G2 jsou zpátky a jsou zpátky v zatraceně velkým stylu. To totiž nejvíc nekompromisní, když jsme měli tu G2 dynastii, byly opravdu 3-0 finále. I samotný MSI, jasně můžeme říct, bylo to proti Doublelift-ovi, bylo to proti Americe, ale i ti zvládli porazit čínskou LPL, tak vlastně G2, oni historicky se předháněli v tom, jak rychleji dají 3-0. To byla třeba série, která trvala kolem hodiny, když vezmeme čistě herní čas. Je vidět, že G2 by to chtěli najít zpátky. Jo, mi se hrozně líbilo, jak Romain tam čekal na hráče G2, jak scházeli z těch sodů, jenom kýval hlavou a jenom. To bylo vončo. Dobře s tím jako nabušili, protože tohle byla obrovitánská rána. Od G2 směrem na Fnatic, který si Fnatic vůbec nezahrál. Jako ta hra z začátku nás G2 trochu nabejtil, že? Protože ten start byl takový opatrnější, takový pomalejší, tam se nám to úplně nerozjelo. Ale pak G2 do toho vstoupili. A Fnatic, jestli nestíhali první hru, tak nevím, jak bych to chtěl slovy popsat. Druhou nejlíp asi hovoří ty činy a ta samotná hra, kterou jste teďka mohli sledovat. A říkám, klobouk dolů, G2 byli výborní. Tam ani, nevím ani, koho bych vypíchl, protože tohle byl fantastický výkon.
Od Hansa, Zora, Miki, ten dolů, counterpick byl fajn. Jo, ten, ta Redside, Lissandra, to je ono, Fnatic sice sebrali Blueside, měli Taliu, což je jako masivní pick pro Razorka. To jsme mohli vidět i včera proti Mad Lions, ale prošli za Rakan přesně tam G2 chtěli dostat Fnatic. Bana Alistara, Bana Nutella, Fnatic říkají super, za Rakan, to je fajn. Máme naši, máme docela komfortní botlenku a čampy, který umí ti hráči nebo botlanři. Fnatic jsou na nich ve velikým komfortu, tak no a na záhy taky trneme na Rakanovi, ale Lissandra, to je prostě ten receptík, se kterým nám opět G2 přišli. Caps na Jaceovi, jak na Mákovi, tady bych mohl básnit hodně dlouho. G2 byli, zahráli opravdu na ničku s dvěma hvězdičkama a Fnatic zase rychle na to musí zapomenout a ukázat nám, že ten scénář bude minimálně aspoň jako stejný jako z toho včerejšího a předčerejšího dne, aby aspoň Fnatic neodešli s prázdnou z té série. Já to nechci takhle ke konci brát negativně, chci to spíš zmínit i vlastně v tom dobrém smyslu, ale musí se zmínit to, že botlenka Fnatic umře průměrně 10x za hru. To je hrozně moc, ať už do té hromady. Nemyslím to nějak špatně, ale je to hrozně velký problém, když vlastně Hans, Miki si můžou v té hře dělat úplně cokoliv a vlastně jo, v téhle hře můžeme to vzít potom i trochu na tu top side, ale každá hra v téhle sérii začíná přes tu botlenku. Tam G2 vždycky dělají tu první play a vždycky jim to vychází. Tady jim Fnatic nějak musí zastavit ten herní plán, jinak já se bojím, že tohle uvidíme po třetí v řadě. Ne, je to tak, no a zatím ta Francie a Montpellier moc nesedly. Trimby na tom bylo něco lépe, ale dneska to Trimby, jsou tam nějaký momenty, kdy zkrátka zase jako nemusíme úplně ukazovat prstem, ale brát to jako celek, G2 mají momentálně odost lepší botlane a G2 to jako difujo na botu silně, jak říkáš, to se musí změnit. Zbytek mapy to zvládl celá držet, Wunder přehrál první mapu Broken Blade v té jedna vedničce, to bylo hodně fajn, myslím si, že Humanoid relativně zvládá držet krok s Capsem, že tam se ta hra rozhodně jako nějak nebortí. A i když Razork třeba nevypadá tak dobře jako jak, tak si myslím, že je to i produkt té botlane. Protože my moc víme, že League of Legends v základu a hlavně v kompetitivní hře, když se nedaří té botlence, hrozně moc ti to váže ruce. A souhlasím, že pokud bych měl říct tu jednu věc, která se musí zlepšit, tak aspoň jít even na botu. A pak si myslím, že Fnatic by mohl být o dost konkurenceschopný a nemuselo by to být pak takový G2 válec. Je to tak, G2 zatím vypadají opravdu fantasticky, ale my, jestli jsme se něco za tenhle víkend naučili, tak je, že dát dvakrát po sobě stomp Montpellier prostě neznamená vůbec nic. Krátká pauza a po ní nás čekají snad ještě tři zápasy.